Takže. Tak ahoj a já vás zdravím u dalšího videa u Jojka v kuchyni a dneska, budu to vařit až zítra, ale dneska si připravím kotlety, jenom naložím a budeme dělat batátovou kaši s pečenou krkovicí. Já jsem řekla kotlety, krkovici. Takže. Ty natáčíš. Aha. Chci ukázat taky. Čau. Mám nožičku bolavou z bouračky. No. Srazilo autíčko. Se griplo, no. Ale prosím tě, prdlej. Tak, já vám to ukážu. Tak mám připravenou krkovičku. Dám sůl, pepř, kmín, olej a dám to do pixly, do zejtřka, do ledničky. A zítra to šoupnem na cibuli a možná i česnek do trouby. Tak zatím jdeme nakládat. Sůl, pepř, kmín, česnek sušený. Babičce tadyhle má dva kousky bez toho koření, jenom trochu soli a kmínu. Tak teď to naolejuju a dám do pixly. Tak, máme to v pixličce, zavíráme a jdem do ledničky a zítra pokračujeme. A máme tady už zítřek, jo? Takže jdeme dělat tu batátovou kaši. Proč říkám kotlety s krkovicí? A já jsem, abych to jako neměla, já jsem chtěla totiž dneska něco rychlého. A abych to neměla málo, tak jsem se ještě vymyslela, že jsem včera tady vzdělávala ty houby. Tak, teď se mi to všechno vysypalo. Tak jsem nakrájela hříbečky na takhle malý kousičky. A zkusím z toho udělat jakoby škvarečky. A ještě Peťa se vrátí z ryb, tak mu udělám česnečku. Že jsem mu psala, jaká byla noc, tak tam dám takovýhle špek krásný slaninku. Tady máme cibulku, jo. A ještě jsem uvařila pár hub na zavařování, takže to taky dám ještě do skleniček a zavařím. A vlastně ještě musím dělat krutonky na tu polívku. Jsem mu psala, jaká byla noc, že byla určitě zima, že jo, a on napsal, že žádná zima nebyla, že Beník ho hřál, že od Beníka bylo teplo. No, tak jestli ho zahřál Beník, tak tam spát já, tak asi mě by nestačily ani 4 bernardíny, aby mi zahřívali. No a tak každý to máme jinak. Pustíme se do toho, já si jdu oškrabat ty batáty, tu cibuli, nakrájet tu slaninku a budeme pokračovat. Jsem si ještě zapla troubu, aby to tam dám asi dřív, ty škvarky. Takže sůl, já dávám drcený kmín. Nesmí moc, zas kvůli babičce. Pepřík trošku, to nesmí babička vidět. A dáme houbový koření. Dáme houbový koření. A olej. Olej, nevím kolik. Ať se to všechno dáme do pekáčku, dávám na 200 a uvidíme, jak to tam bude dlouho. Doufám, že to nespálím, no. Nejlepší škvarky jsou z bedel, co si budem. Zvoň budík. Tak. Tady mám biopitlíky, jsem se dá vyzvednout na ty šlupky. Šlupky. Smrskne, takže tak a dáme to do troubičky, až nám zapípá. Tak jo, takže tohle bude, snad z toho něco bude. Když ne, to je taky hokus pokus. Jo, takže to takhle upečeme houbičky k masičku. Tak už budu finišovat. Už jsme dlouho neměli batáty, tak jsem zvědavá. Ondra říkal tenkrát, že on to je a teď se mi jako přiznal, že úplně to nemusel. Ale kaši, že jako jo, hranolky mu nechutnaly, tak snad jakoby po dlouhý době jednou za čas. Já teda, mě to chutnalo, takže já jsem jako za, jakože jo. Tak ještě si musím udělat tu cibuli pod maso, do těch skleniček, pod ty houby a
Dneska budu dělat tu česnečku jinou, než dělám vždycky. Zkusím to s tím masíčkem. Takže to dám taky na cibulku. Tak, cibuli mám nakrájenou, brambory, všechno, tak teď ještě naplním ty skleničky těma hloubama. Takže tady mám suchořípky a hříbky. No, tam je asi, tam dám zbytek, tak jedna sklenička bude mix a jedno budou ty strakoši. Ty nevypadají moc vábně, takže nevím, jestli někdo bude jíst. Tak. Houbičky se nám pečou. No, ty strakoši jsou takový, to vypadá jak jedovatá houba. Tak to trošku už tak promícháme s těma sucháčema. Když už jsem se s tím dělala. Já nemám to pěchovat, že jo. No a jeden uděláme strakoše. A odpoledne to zavaříme. A protože jsme šetřiví a minule nám zbyl ten láček, tak si ho tam nalejem. No, zavíčkujem a tak zavaříme. Uvidíme, jak to bude chutnat. Já to teda nejím, takže snad to bude dobrý. Takže jednu věc máme zase a teď půjdeme na tu slaninku opéct. Podívejte se na tu nádheru. To je nádhera. Dělám ty kostičky. A tohle to asi nechcem. Jenom tak na ovonění. Samozřejmě kuchařky musí ochutnávat, že jo? Tak ukaž. Jo. Až na to, že mi bolí ten zub, tak to jako... No. Jo. To je luxusní. Tohle já můžu. Ta kůže tam je. No tak. Tak. A to hodíme na cibulku. To je škoda tohle. Na cibulku a máme tam brambůrky. Výborný. Takový trošku jiný okrop. Pojďme se na ty houbičky. Pára. Čekaj, ať si nedostavím telefon. Třeba jako útěrku. Já to promíchám a jdeme na tu polívku. Tak já jdu dát tu cibulku. Za chvíli na cibulku dáme slaninku. Prskáme, tak jsem to měla. Tohle dělám taky poprvé, jo? To mi napadlo. Ještě mám tu slaninku. Tak, jsem tam dala i tu slaninku, tak si to trošku stáhnu. Namím. Tohle to necháme opět. Dáme brambůrky a koření. Dal jsem tam ještě trochu toho česneku, aby se opražil malinko a brambůrky. A jdem to zarestovat a pak to zalejeme vodou. Ještě tam dáme to kořeníčko. Teď jsem zjistila, že nevím, jestli mám majoránku. Tak do toho mlátím, jak malinko vody tam dám, ať se mi to nepřipaluje. Kouřové efekty, víš, kouším. Tak. A teď teda kmín.
Ježiš, to jsem asi přehnala. A to dělám levou rukou, teďka si vás přehnám do druhý. Tak, ježiš. Mím trošku pepříčku. Ještě tam dáme, tady mám zbytek česneku a dáme sušený. Toho dáme víc. Tak, a jdu hledat tu majoránku ještě. Majoránku jsem našla a samozřejmě sůl, prosím vás, jo. Tak a necháme to vařit. Ještě si uděláme krutonky do té polívky, jenže já už mám jen jeden rohlík tady. Takže toho asi moc nebude. Jo. Masličko už se nám. A to se dělá nějak, se to jenom praží, ne? Už se to taky dlouho nedělala. Čekaj, už tam dám tohle, ať se to praží. Tak, rychle to do... Jsem si to nějak vzala moc najednou, hele. Když to ještě točím, takže tam asi úplně všechno mi nebudete. Vždycky kousky. To je takový to moje, chvátej pomalu, takže rychle, všechno rychle. No, to nic nebude stačit. Houbičkám jsem přidala grády na 250, jestli to pomůže, aby to bylo trošku křupavý a za chvilku tam dám to maso. Nic, jdeme dál, hlavně se z toho neposrá. Ještě mám risotto, já kupuju v Kauflandu kuře, oberu ho, uvařádej, že smíčám hrášek u kuřice a hrozně nám to chutná. Čekej, ty mamky jsou tyhle, jo, sice mi to sem bez vejde. Moc to smrskne, ale jsem dala malej pekáč. Malej pekáč. Nic, za chvíli to bude smrsklý, tak. Cibulku máme pod tím. Ještě dám česnek. Za chvíli to šoupneme k tím houbám. Myslím si, že ty brambory by mohly být měkký. A kdo víte, tak já to dělám do okropu takhle vždycky. Ještě rosto. Rozsmačkám. Dělám to i do bramboračky. Tak, já jí moc dělat nebudu, jo, aby to tu nezůstalo. Tak, a ještě bych tam přidala už to vajíčko. A myslím si, že to bude... Au, trošku velká výška. Že to bude... OK. Jo, jsem ho měla možná rozkvedla. Tak, dobrý, už jsem našla žludy. Jo, a takhle bych to nechala. A pak to spolu ochutnáme. Houbičkám jsem přidala ty grády, takže už jsou lepší. A budeme pokračovat. Hele, a víte, co já teď normálně udělám? Že tady jo, nádobí hovoru. Už mám hotovou teda polívku, připraven na to zavařování, krutonky do... Víte, proč nerada dělám ty krutonky, protože to miluju. Protože vždycky, jak se tam udělají ty drobky, tak ty se připalujou a to nesnáším, tak vždycky vybírám. Takže si jdu teď dělat kafe. Ještě mi to jede sušička s houbama jednou. Že včera fakt jsme nevěděli, co s tím. Jo, takže já si jdu dělat kávu a pak mu pokračovat. Že kolik? 10 hodin, krásný čas. Rokisku, masičko, vej, ne. To je pro nás masičko. Jde dolů. No, to už se jdeme dát pauzu. Jako fakt pauzu. Co je? Co chceš? Kaňoure. Ale ještě než odejdu, tak jsem vyndala radši ty škvarky. Changeli jsme houbičky za masičko do trouby. Já myslím, že to bude dobrý. Jsem se bála, abych to zase nespálila. Akorát to změkne, než se mi udělá to maso. To tam pak ještě, když tak chvilku dám. Křupe to. Tyjo, to je dobrý. Mňam, to je dobrý. Víš, bych tím posypala tu masičku. Nebo tu kaši. Tak to tam pak ještě dáme ke konci dopet. To je fakt super. Jdu na to kafe. Tak, polívčičku máme. Maso se ještě peče. Tak aspoň ochutnáme tu polívčičku. Jsem na ní zvědavá s tou slaninkou. Dobrá.
Zase něco jiného než klasická. Jsem dala sýr ještě a pecka. V tomhle období udělejte pořádně silnou. Já ji babičce dávat nebudu, protože je fakt hodně česneková, výborná. A ta slaninka je tam výborná. Mňam. A jak křupnou ty krutonky. Já jsem si udělala kaši. Tu jsme si dělali, tu znáte. Ještě peču to masičko a dodělám to tu. Jsem to poklidila. A jdu si lénou, protože jsem nacípaná, bolí mi v krku trochu. Je výborná. Takže ještě počkáme na to druhý. Dneska to bylo jaký video, tři v jednom. Houby nepočítám. Polívka, škvarečky a kaše z krkovicí. Masičko si myslím, že už bude. Jsem tam dala instantní tmavou výšku, aby to bylo zahuštěný trošku ta šťávička. A dám tam chvilku ohřát ty škvarky. Já si myslím, že můžeme jít papát. Tak já to jdu s vámi ochutnat. Není mi úplně nejlíp. Takže jsem si udělala takový malý hrnek čaje, to vám pak ukážu. A ochutnáme to. Babička říkala, že je to výborný. Takže. Ty škvarečky jsou super. To ještě vařicí. Masíčko jako dort. Padáte. A kaše výborná. Takže za mě skvělej oběd. Zdravý batáty, nezdravé krkovice. Fakt je to skvělý. Zkoušejte. Já se najím a... Wow, nějak mi to nejde. Ale to skvělý. Já to jdu dojíst a jdu chvilku hajat. Musím nějaký paralén a ještě vám ukážu ten malinký čajíček. Já Petr říkal, že v té česnice bylo málo česneku. Tak. Jsem si udělal takhle malej hrneček čajíčku, medík, citron a budu hajat. Tak to bylo takový tři v jednom u Evika v kuchyni. Vy se mějte krásně, doufám, že nejste nachcípaný a u dalšího videa se budu těšit. Tak dobrou chuť a čau.